Tak dobrý den. Já navážu už i na ty příspěvky, které tady proběhly k těm změnám územního plánu. Já chci konstatovat, že ve spolku Arnika, který zastupuji, tak jsme s velkým znepokojením si přečetli návrh programu dnešního zastupitelstva, protože to projednání velkého množství významných změn územního plánu na posledním zastupitelstvu před prázdninami a téměř na posledním zastupitelstvu před komunálními volbami považujeme za velmi nevhodný krok, a to vůbec už jakby sám o sobě. Když ho ale spojíme s tím, že právě v těchto dnech vrcholí přípravy občanů a městských částí na připomínkování mimořádně složitého dokumentu, kterým je metropolitní plán, tak tento krok nám přijde vyloženě cynický. Chci se tady zeptat, jak se mohou lidé věnovat změnám územního plánu, když musí veškeré svoje síly a čas věnovat právě připomínkám k metropolitnímu plánu. Nepřítomná paní primátorka sama veřejně deklarovala, že se už nehodlá o svůj nynější post v podzimních volbách ucházet, a rád bych se jí zde zeptal, proč tedy neponechá tak důležité otázky, jako jsou podstatné změny územního plánu nebo zpráva o zásadách územního rozvoje, která má upravit dnešní zásady tak, aby odpovídaly metropolitnímu plánu, svým svobodně zvoleným nástupcům. A proč se snaží na poslední chvíli o prosazení takových rozhodnutí. Rád bych ji zde vyzval, aby měla vůči občanům úctu a odpovědnost. V Arnice nerozumíme ani tomu, proč změny i zprávu o uplatňování zásad územního rozvoje předkládá zastupitelům k projednání právě paní primátorka, protože to je přece v agendě paní náměstkyně Petry Kolínské. Tento krok primátorky působí přinejmenším zvláštně, a pokud jej spojíme s jejím nedávným vystoupením na konferenci pořádané developerským uskupením SAR, Sdružením pro architekturu a rozvoj, kde deklarovala svoji vstřícnost těmto změnám územního plánu a otevřeně vyjádřila svoji blízkost developerům, dostává se jí snaha o hlasování o důležitých změnách do nové roviny. A i ten samotný fakt, že paní primátorka tyto tisky předloží a ani se neobtěžuje jejich předložení vysvětlit občanům, to podle nás také něco značí. Vážené zastupitelky a vážení zastupitelé, prosíme, respektujte právo občanů vyjádřit se v dnešních dnech primárně k návrhu metropolitního plánu a nežádejte po nich, aby museli sledovat i další kroky zastupitelů a zatěžovali se dalšími a dalšími povinnostmi. Zvažte, zda není vhodné hlasování o těchto změnách i o zprávě o uplatňování zásad územního rozvoje odložit a nechat toto rozhodnutí na nově zvolené zastupitele. Děkuji a na závěr ještě jen poznámka, že sice interpeluji paní primátorku, protože je předkladatelka těch problematických tisků, ale pokud se k tomu chce vyjádřit i paní náměstkyně, tak budeme rádi za komentář. Děkuji. Tak, děkuji, jsem v obtížné pozici, protože to tady mám zároveň řídit. Každopádně ten procesní krok považuji za nešťastný a některé tisky, které jsou dnes předkládány, tak jsou vlastně předkládány v rozporu s pravidly, které jsme si nastavili právě proto, aby jsme do projednávání změn územního plánu vnesli předvídatelnost, srozumitelnost a omezili netransparentní rozhodování o nich. Myslím, že až se dostaneme k jednotlivým těm bodům meritorně, tak se možná lépe vyjasní, proč je předkládá paní primátorka a ne já.